jak postupovat vlastně s hejtry. A já už mám dlouholetou praxi. Zkoušel jsem různé metody cukru a biče a nahodilé random. A zkoušel jsem, že jsem povolil všechny komentáře na YouTube, že jsem všechny zakázal, že jsem to pročítal a něco jsem mazal, takzvaně to moderoval. Něco nechal, něco mazal. Zkoušel jsem dávat srdíčka k dobrým. Jakoby ty srdíčka autorský na YouTube, jo, toho majitele toho kanálu. K těm dobrým komentářům, pak jsem dával srdíčka k těm špatným komentářům naopak, jo. Ironicky, abych zmátl ty lidi. Že buď jsem zvýraznil a dal nahoru ten dobrý komentář, nebo jsem dal srdíčko, tedy srdíčko toho majitele kanálu k tomu špatnému komentáři ironicky. Všechny komentáře jsem povolil, pak jsem se všechny zakázal, pak jsem to pročítal, něco jsem mazal, něco jsem nechal. A nakonec jsem přišel na to, že jednu dobrou metodu má Jan Kraus, který zakázal všechny komentáře. Říkal, že nepotřebuje znát názor nějakého debila, on to řekl jako normálně nějakého nováka, třeba z Horní Dolní. Ale vy pak snížíte dosah toho svého kanálu, když je tam menší interaktivita a třeba se nedozvíte ani nějaký třeba zpětný vazby. Byť obecně ta zpětná vazba a kritika je přeceňovaná, málo kdy mi nějaký hater nebo komentující nějak pomohl nebo mě nějak nasměroval. Většinou to je k hovnu. Buď to jsou planý keci, anebo jsou to nesmyslný hejty, pramenící z hlouposti pisatele, nepochopení, nenávisti a resentimentu. No a já jsem si uvědomil, že vlastně já těm Niemandům, těm bezcenným vlastně pisatelům komentářů, dávám svoji platformu, kterou jsem si za dlouhou dobu svou pílí a pracovitostí vybudoval. Pak mi ten YouTube smazal teda. Mám se jiný kanály a ten hlavní mi smazal. A oni jinak by vůbec nebyli vidět, nebylo by o nich vidu ani slechu. Ale tím, že vlastně komentují pod můj obsah, pod moje video na mém YouTube kanálu, tak se zviditelní. Takže já jim vlastně dělám nezáměrně PR, nezáměrně je propaguju, dělám jim nezáměrnou reklamu. Protože co děláte, když se díváte na video? No, neudržíte pozornost a scrollujete dolů, čtete si komentáře. Že komentáře na YouTube mají vlastně obrovskou moc a váhu. Oni vám můžou i definovat, jak vy to video budete vidět. Vy třeba se na to video ani pořádně nedíváte, jenom si pročtete ty komentáře a už z toho si uděláte nějaký názor, nějaký předsudek. Proto ty komentáře jsou tak podstatný. Takže jedna varianta je úplně zakázat. A druhá varianta opravdu... Teď je dobrá funkce na YouTube, že vlastně skryju nějakého uživatele, takže už mě nikdy nemůže tam psát pod videa. A jsou skrytý i všechny jeho předchozí komentáře, takže vlastně takový kokot už si u mě neškrtne. Musí si založit nový profil a s tím to pak udělám taky. To je výborná funkce. A opravdu, proč poskytovat svým hejtrům reklamu? Půdu, platformu, kde se zvigitelní. Proč? A... Taky jsem si uvědomil, kolik těch lidí je fakt zakomplexovaných. Jedná se hlavně o mladé muže mezi těmi 20 až třeba 40 lety, který jsou prostě nasraný, frustrovaný sexuálně, nemají slávu a závidí mi. Byť mě není skoro co jakoby závidět, přesto mi závidí a chtějí mě vlastně úplně srazit na dnu. Nestačí jim, že jsem dopadl, jak jsem dopadl, chtějí ještě, abych padl ještě níž. Jsou to lidi, kteří mě nesmyslně nenávidí, byť mě vůbec neznají, vůbec neví, jaký jsem. Jsou to lidé často hloupí, agresivní, tím testosteronem, který vlastně si myslí, že jsem takový, jak dělám ty performance, a znají jenom z těch videí nějaký útržky o mě. Jo. Hlavně jsou to prostě hrozný kokoti, který se na mě nalepí jak hovno na patu, hovno na potrášku a snaží se dělat nějaký problémy. Takže tyhle lidi nejlépe zcela ignorovat, mazat. Tvrdě mazat, eliminovat jejich dosah a vliv. Převodní pak třeba se i ty hejtři pod těma mýma videama spojili proti mně, spikli se. Jo. To je absurdní. Třeba já, když jsem dělal ty filozofické livestreamy, tak jsem založil takovou chatovací skupinu na Messengeru, což byl můj fanklub. Jo.
ale postupně se z toho fanklubu stal skupina mých hejtrů. Já jsem pak odešel a oni tam se domlouvali proti mně, pomlouvali mě nespravedlivě, nepravdivý věci tam říkali, zveličovali, překrucovali, poloviční pravdy. No klasika. Protože vlastně spojoval jsem já, ta skupina vznikla jako můj fanklub, mých fanoušků. A jak říká Slavoj Žižek, fanoušci jsou ti, který vás nenávidí. A nebo já dodávám, začnou nenávidět. Třeba teď vás ještě milujou, ale začnou vás nenávidět. Často je to tak, že fanoušci jsou ti, kteří vás chtějí zabít a chtějí být jako vy. A faninky jsou ty, kteří se vám snaží dostat k vám přes kundu, chtějí s váma šukat a vlastně vás zotročit v tom vztahu, abyste byli živitelem jejich parchantů, jejich dětí. No a takto viděno, vidíte, že vlastně tyhle ty lidi, kteří k vám mají jako intenzivní fanouškovský vztah, tak jsou nebezpeční, protože to je taková ta idealizace, to, že jste jim jako idol, což se může ale snadno zhoupnout do zklamání a nenávisti. Že nedostojíte vlastně jejich snům a představám. A jak to citoval Jeňa Šimice, když citoval Slavoje Žižka a Žaka Lacana, tak vlastně nikdy nechtějí stát se objektem něčích snů, něčích idealizací. Oni pak ani vlastně se nebaví s váma, ale baví se se svým snem, který na vás promítnou a pak jsou nasraný, když vy jste jiný než ten jejich random sen. Nesmyslný, naivní, nahodilej sen, svévolný. A tak to teda viděno, opravdu tolik lidí mi píše takové sračky. Ideálně já si je blokuju. Nebo chtějí si četovat. Zoomři typicky. Já říkám ne. Osobní setkání. A oni chtějí, abych jel za nima do těch jejich zapadáků vymrdaných, do Ústí nad Labem, Teplic a Budějic, hovno. V případě většího zájmu o mou tvorbu lze srazy Praha. Žádný Brno, žádný Olomouc, žádný Budějce, žádná Plzeň, žádný Ústí, žádná Jaroměř, ale jenom Praha. Praha je matka měst, je to hlavní město České republiky. Když mě chcete vidět, tak přijďte do Prahy. A žádný četování se s váma nebudu četovat, jo. Proč? Proč bych vám měl krátit vaši nudu, jo? Takže blokuju tyhle lidi, mažu ty komentáře, blokuju tyhle komentující, protože vlastně opravdu, který sítě jsou dobrý pro hejtery a který tolik ne. Instagram tolik ne, protože on tam má tu funkci komentářů, ale je hrozně marginalizovaná. Ty komentáře jsou tam jakoby málo viditelný pod těma fotečkama, pod těma postama, příspěvkama. Případně komentáře na příběhy vidí jenom ten autor příběhu, který to tam postl. Pod storyčkama, že jo, ale v případě teda příspěvků, tam vidíme komentáře i my ostatní, ale je to tam strašně marginalizovaný, takový jako strašně osekaný ten obsah komentářů, takový jako jenom texty, jak SMSky nutný, takže to nepřitáhne pozornost. Naopak komentáře jsou hodně aktivně vidět a viditelný na Facebooku a na YouTube. Takže to je vlastně rejdiště hejtrů. Opravdu ta cizí zeď Facebooková nebo cizí YouTube kanál je nejlepší jakoby platforma pro hejtry. Proti tomu Instagram ne, jo, ani TikTok ne. Tam jsou ty komentáře prostě marginalizovaný, málo viditelný, málo čtený potom taky. Takže jak ty algoritmy to určujou a jak ty platformy to určujou, jo, ty technologické giganty, že společnost Meta ve své velké svévolné nemoudrosti se rozhodla zdůraznit a zviditelnit komentáře na Facebooku a naopak na Instagramu, který taky vlastní, ty komentáře marginalizovat. Společnost ByteDance, která vlastní čínská společnost, která vlastní TikTok, má marginální ty komentáře tam. A společnost Google, která, nebo Alphabet, která vlastní Google a YouTube, tak ty komentáře na videu, pod videama mají velkou roli a váhu. A opravdu, jak vy sledujete ty videa, že jo? Že vám uniká pozornost a tak scrollujete dolů a podíváte se, co tam ty lidi píšou. A líbí se vám ty hejtři a ještě na ně můžete reagovat, nebo si čtete se to trošku jako větví, trochu tam vzniká nějaký vlákno těch hejtrů a oni na sebe navzájem reagují, spojí se, spiknou se třeba proti vám. A proč já bych jim měl dát platformu? Svůj pracně vybudovaný YouTube kanál pro jejich debilní zviditelnění těchto dementů a kokotů. Proč? Jo.
Ne, blokace, mazat, skrýtkom. Jo, skrýt tohohle uživatele, skrýt tenhle účet, profil a jde do prdele. Protože oni, já to znám ze sebe, jo, když se dívám na nějaký video, tak taky jsem netrpělivý a mám roztříštěnou tu pozornost, mám ji přelétavou a těkavou, fluidní velice. A jedu pod to video, scrolluju, jako roluju dolů, podívám se, co se tam píše. A to mi opravdu upraví názor a už nějakým způsobem zmanipuluje ten názor na to video. Už mě to nějak jako předpřipraví, už mě to nějak zarámuje, dá mi to nějaký framing, rámec, jak to video chápat, jestli je dobrý, nebo je to trapárna, sračka, cringe, creepy, úžasný, bizar, inteligentní, very smart, přelomový, nudný, fádní, marketingový bullshit a tak dále. Jo. A někdy ty komentující píšou i dobrý věci, jo. Ne vždycky píšou sračku. A oni si to uvědomují, že to je prostě nějaký slováček, který šuká ovce v Nízkých Tatrách pod Kryváňom, což někde jinde ten Kryváň, myslím, to je jedno. A tak on ví, že nikde o něm svět neuslyší, než tak, ne, že by si vybudoval vlastní YouTube kanál, to by se nikdo nedíval, jak šuká ovce. No kdyby je šukal, tak jo, ale to on tam nemůže. Ale on jedině o něm ten svět uslyší, když napíše klopotně svůj, těma slovenskýma prackama ten svůj komentář. Nebo českýma prackama nějaký český vidlák, to je úplně samozřejmě uprdele. A takhle o něm jakoby uslyší svět. A protože se podívají na Doláka nebo na nějaký větší ještě jméno samozřejmě, a tím pádem se on sveze s nima, trochu na jejich fejmu, slávě, že si teda ty diváci, posluchači, divačky si přečtou i ten jeho komentáříček vymrdanej, jo. A proč já bych měl dávat vám platformu? Vůbec, nasrat. Doslova nasrat, doslova na, do písmene, jo. Vůbec jistá jakoby vyhořelost moje z toho, jak to já sdílím ty videa a tak, a pak mi to smažou stejně, ten YouTube teď mi dal asi strike za úplnou kravinu, zbiju holky jako Tyler Darden, že prej je to projevy nenávisti vůči podle pohlaví, podle genderu a pohlavní identity, což je pičovina samozřejmě, to je myšleno jako umění, navíc je to od ty ferocityho. Potom na Instagramu teď mi neumožňují prostě dávat do postu videa nebo do Reelsů z nějakého random důvodu, aby ochránili komunitu. Že už týden tam nemůžu dávat videa na Instagram, jenom do storyček, což se vejde krátký a je to tam jenom těch 24 hodin a tak. Prostě ty platformy hážou člověku klacky pod nohy a ti hejtři a furt tam někdo píše a oni by si furt psali ti zoomři. Furt by si písmenkovali, jako koti. To absolutně nebaví, že jo? To ať si píšou s nějakýma jinýma šulinama. S jejich učitelama, který jsou za to placený. Ne se mnou. Já od těch zoomrů mám nula. Hovno. Úplný hovno. Že mi něco lajknou, co z toho, kurva. Si myslíte, že se poseru zoomři z vašich lajků? Mrdám na ně. Z vašich srdíček na Instagramu? Seru na ně.